1. září a ve Vyhlasné obci Křenovy se koná pochod celé vesnice. Už druhý ročník. Tentokrát je cílem restaurace Lev v Malém Malahově. Tady je čerstvovací voz. Druhý obecný hasičský výlet. Vy víte, pravidlo je, žány můžu pít víc, jak vydrží. Ano. To myslím, to je platí pro Štefan, pro Olda a pro Honza. Víš, proč mám tu hůl? Všechny jsou hodné dneska. A turistický pochod se dává do pohybu. A doprovodný vůz s technickým zázemím a nejznámější turistky už jsou v plném pochodu. A už je přestávka v Putnicích. A zde vidíme občerstvovací vůz, který má plný kufr. Dobro. A kde máme vodku? Jenom vodu. Kdo chce vodu? Vodku. Kdo chce vodu? A pochod se dává do pohybu. A usměřujeme na Malý Malahov. Zpátky mi vezete nohama napřed, nebo hlavou napřed. Pozor, Jakube. Ty máš ženu. Posílám, že? Maminka půl cesty uběhla a už nevím. A rychlým tempem docházíme do Malého Malahova. A to je cíl naší cesty. Restaurace Zlatý Lev. A už vidíme malahovskou náves a v pozadí onen žlutý statek. Není nic jiného než restaurace Zlatý Lev. A vidíme, že na prvním místě přichází maminka s Julinkou. Nemůžem. A další členové pochodu se blíží. A další skupinky už jsou tu. Pánové už se staví sami o pivo. Je, to jsem celek. I doprovodný vůz už je zde.
Dobře. A starosta alias harmonikář alias Majdo a Kovar Kupčanovi. Už tady i Míša Zavičkou. A další alegorické vozy. A už je tady i Stejda Olda, Míra a Honza. Postupně všichni usedají k slavnostním tabulím. A romantické obrazy a stěrák. A zábava se rozproudila. Kulinka pije a lžíš do kávu. Dajme si co se to stalo s váma? Vy jste takové hezké, ty naše chaloupy čenské. Jdeme světem, štěstí je s hladným dětem. Pytlíček má, kdo ho maloval, ten mě miloval, kdo mě miloval, ten mě rozmaloval, já mám malovaný pytlík. Já mám malovaný vidlíček, mám malovaný vejce, majíčko, já mám malovaný vejce, majíčko mám. Kdo ho miloval, kdo mě miloval, kdo mě miloval, kdo by ho zmaloval, já mám malovaný vejce, vejce, majíčko. Pojď sem, dej sem ten zubnut. Nebo ti vytrnu z drdolu chlup. Bože, jdu s těma vykne mě děl, za celý se dál. Za sebe se podívala a skočila ta myslivečka. Márie, Márie, bolestního hládečka. Bolestního hládečka, Ari, Ari, Ari.